Dobrý den. Dnešní Třinecký magazín věnujeme společné oslavě narozenin tří měst, která se odehrála ve středu 16. listopadu v Třinecké Werk aréně. Právě teď vám nabízíme zkrácený záznam z akce nazvané Slavíme 854 let. Příjemný dobrý večer, dámy a pánové, vítejte ve Werk aréně v Třinci. Slavíme společně 854 let, ne tedy my dva dohromady tady s Věrou Sajdok, ale samozřejmě tři spřátelená města, Třinec, Žilina a Bělsko-Běla. Świętujemy razem, świętujemy 854 lat, dobry powód do świętowania. A będziemy dzisiaj mówili również w języku polskim, będziemy poruszali się w języku słowackim, no i oczywiście po czesku. No a protože žijeme na trojmezí, tak si myslím, že to pro nikoho nebude velkým problémem, protože všichni jsme jedna velká rodina a přišli jsme se dnes do Werk arény především bavit. No a já bych teď velice rád pozval na scénu hostitelku dnešního slavnostního večera a tou je starostka města Třince, paní doktorka Věra Palkovská. Dobrý večer! Já jen prozradím, že paní starostka bude taky první členkou žiry, odbornou žiry, která bude hodnotit v první části dnešního programu jednotlivá vystoupení z České, Slovenské i Polské republiky. Krásný dobrý večer. Krásný dobrý večer, vážení hosté, dámy a pánové. Třinec slaví narozeniny. No a jak už to tak bývá, když slavíme narozeniny, tak uspořádáme nějakou velkou party, pozveme přátele a známé a máme jediné přání, aby se všichni dobře bavili. A přesně to bychom dneska chtěli. A já bych vám chtěla poděkovat, že jste přišli slavit s námi a zároveň bych chtěla poděkovat a přivítat naše vzácné hosty a přátelé. Já začnu panem generálním konzulem Polské republiky, panem Janušem Bielským, generálním konzulem v sídlícím v Ostravě. No a vítám naše přátele z Žiliny a z Bielska-Białe, pana primátora Igora Chomu z Žiliny a pana zmocněnce prezidenta Bielska-Białe, pana Zbigniewa Miśniowskiego. No a jak jinak prohlubovat přátelství než tím, že se dobře poznáme, to znamená Třinec, Žilina, Bielsko-Biala a zároveň o sobě dobře budeme vědět a hodně toho prožijeme a doufám, že i ten dnešní večer právě to naše přátelství s těmito dvěma městy prohloubí. Takže ještě jednou krásný dobrý večer a dobře se bavte. Moc krát děkujeme za milá slova paní starostce a poprosíme ji, aby zaujala místo uprostřed odborné poroty. Už za chvíli představíme vaše vzácné souputníky. Za chvíli to znamená teď. Já zapraszam už tutaj na scénu pana Zbigniewa Miśniowskiego, viceprezidenta města Bielska-Biała. Přejeme krásný dobrý večer. To je zástupce prezidenta Bielsko-Białe, který přichází na scénu a určitě i on má připravenou krátkou zdravici pro vás, pro všechny. V imieniu mieszkańców Bielska-Białej i pana prezydenta Jacka Krywulta serdecznie pozdrawiam wszystkich, którzy zgromadzili się w tej pięknej hali w Trzyńcu. Myślę, że to spotkanie przyjaciół będzie również owocowało w przyszłości, bo współpraca między przyjaciółmi jest nie tylko piękna, ale jest bardzo pożyteczna. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy za hezká słowa. Druhý porodce dnešního večera, pan Zbigniew Miśniowski, viceprezident města Bielsko-Biała. No a jestli dobře počítám, do třetice všeho dobrého bychom měli obsadit i tu třetí židličku a tam nám chybí nejstarší oslavenec, město Žilina. Kdože přijede? Z Žiliny přijel primátor města Igor Choma. Pojďte krásný k nám, dobrý prosím. Večer. Pan Igor Choma přichází svým rázným krokem na scénu přímo ve Werk aréně. I on bude jedním ze členů odborné žiry a poprosíme ho o pár slov. Děkujem pěkně. Vážená paní starostka, vážený pan viceprezident, ctěné dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás všetkých srdečně pozdravil v mene všetkých obyvatelů města Žiliny, partnerského to města, vašeho města Třinec. A takisto partnerského města, města Bielsko-Biala. Dámy a páni, já velmi silno obdivujem energiu vaše paní starostky, která je schopná a ochotná připravit takéto podujatie. A jeho odkazom asi nie je nič iné, ako
to spoznávat svoje města a přitom se dobře zabávat. Takže prajem všetkým příjemný dobrý večer. Děkujeme moc. Poprosíme vás, zaujměte poslední volné místo. Toto je prosím naše dnešní odborná porota. No a protože je potřeba taky vědět, že dnes večer něco budeme hodnotit, tak možná připomeneme, že ta dnešní oslava bude mít dvě části. V té první se budeme společně bavit, představíme si jednotlivé oslavence formou tří netradičních filmů o kultuře, sportu i historii a ukážeme i leco z jejich dovedností právě v těchto oborech. Je to tak, že jo? Je to tak, dnešní večer bude ve znamení trojek, my jsme sice dva, ale jinak všichni tady budou tři. Jsou tři porotci, budou tři vystoupení, tři oblasti, po tři filmy. Pojďme si odprezentovat první film města, které dnes slaví vlastně nejvíce let. Dívám se, je to 704 let, už je město Žilina. Je to obdivuhodné? My v Třinci zatím o tom jenom marně sníme, ale i 85. To je docela paráda, co říkáš? Srdcem Žiliny je radnica, která se nachází na historickom Mariánskom náměstí. Okrem oficiálních návštěv organizuje i výstavy známých žilinských umělců. Na její půdě se konají zasadnutí městského zastupitelstva v Žilině, jako i různé stretnutí a rokovania na vnútroštátnej a mezinárodnej úrovni. Poprosíme otázku. Tak otázka znie, vymenujte aspoň jednu veľkú kultúrnu akciu, o ktorej ste sa dozvedeli z predchádzajúceho filmu a viete, že sa v Žiline koná každý rok. Z tých akcií to môžu byť fašangové slavnosti, staroslovanské slavnosti alebo vianočné trhy. Novida, bouřivý potlesk. Starosta Žiliny tleská, tleská ve všichni. Pana primátora, já se ho ale musím zeptat, jestli je to správná odpověď, protože znělo tam, vyjmenujte aspoň jednu. Jo? A oni řekli tři, nevím, tři body jim nedáte, že jo, za to. Ne. Necháme to na jednom bonusovém bodu. Gratulujeme Třinci, skvělý postřeh, skvělá forma a skvělý začátek. Predvedu sa vám žilinské mažoretky Diana z Centra volného času v Žiline. Bodů. Gratulujeme, plný počet bodů hned na začátek za první kulturní vystoupení. Hezký počin, gratulujeme Žilině a v cuku letu letíme, přátelé, do Třince. Já vás zvu na procházku Třincem, které letos slaví 85 let.
Třinec slaví 85 let od svého povýšení na město. Město Třinec se s 630 tisíci obyvateli dnes řadí mezi nejvýznamnější průmyslová a společenská centra Těšínského Slezska. I když první písemná zmínka o obci Třinec pochází z roku 1444, teprve 19. století znamenalo výrazný krok vpřed v jejím rozvoji. Další otázka pro zástupce Bielska Białej. Ile mieszkańców dzisiaj jest mieszka w Třincu? Około 33 tysięcy mieszkańców. 35? 6? 36. No, je to správně, ano. Máte bod, gratulujeme. Taneční klub Elán Třinec, přichází páry Kristýna Mužná, Daniel Sokol, Eliška Sušková a David Herman. Já bych vás ráda pozvala na procházku po Bielsku Białe, město, které letos slaví 65 let. Bielsko Białe to miejsce, gdzie narodziło się wiele ciekawych, bajkowych postaci w studiu filmów rysunkowych. Między innymi dwaj chłopcy Bolek i Lolek, których pomnik umiejscowiony jest obok nowoczesnego centrum handlowego Sfera. Miasto słynie także z malowniczych gór i widoków. Dębowiec Trzyndzielnia to miejsca częstych wypadów mieszkańców i przyjezdnych z okolic Śląska. Na oba szczyty można dostać się wyciągiem kanapowym i kolejką gondolową. Które ze znanych postaci bajkowych powstały w studiu filmów rysunkowych w Bielsku Białej? Velmi těžká otázka pro Žilinu. Které ze známých postaviček animovaných filmů, které vznikly v Bielsku, se zrodili právě tam a mají svou sochu, můžeme-li to tak nazvat, v ulicích. Tak za Žilinu zodpovím já, protože vďaka dcere jsem důkladně informovaný o tom, co povystrájali rozprávkové postavičky. Takže na prvom místě je to psík Rexo a potom Bolek i Lolek. Skvělá odpověď, vyčerpávající, pod putuje do Žiliny. Kulturę i tradycje Bielska Białej oraz okolic zaprezentuje Bielska Estrada w pięknych strojach góralskich pod przewodnictwem pani Bożyny Bieńczyk. Moc się cieszymy! We'll be right back.
No a nás, dámy a pánové, po tomhletom potlesku čeká nenápadný pohled na tabuli cti, tedy na bodové klání, a jsou tam samé trojky, 33, 33, 33, rovný stav, a tak se nám to líbí, protože všichni společně slavíme dnes těch 854 let a doufám, že v této první části programu jste se alespoň trošku bavili. Je tady dort k 854 letům, Příměst, které neslaví Žilina, Bělsko-Bělá a taky Třinec, gratulujeme. Tak to je vyloženě jemná práce, to je jemná práce pro všechny tři. Já bych chtěla popřát všem třem městům, abychom rozvíjeli nejenom naše města, ale i naši spolupráci, protože to nejcennější, co na světě máme, kromě zdraví, je i partnerství, spolupráce a krásné mezilidské vztahy. Ale teď už, přátelé, to chce samozřejmě pozvat na scénu ty, kteří okoření naše narozeniny společným česko-slovensko-polským koncertem. A já jsem velice rád, že začneme na Slovensku. Dámy a pánové, Vašo Patejdl! Nesmelý hlieťa, voňavky dievčat, obláčky túžok, záchveby snov. Vo vzduchu vládne nádherný lov, voňavky dievčat, každá je niečia a skrývajú úsmev, niekedy pláč. Tajomný názov maličkých fľaš, tichučkej výzve dievčat a žien odpoviem. A ideme na to. Tu najkrajšiu z voňaviek ľahko rozoznám, voniaš mi nocou rám. Pri najkrajšej z voňaviek po tme zostávam s tebou sám. Dotyky lásky maskujú vrásky a sľubujú zázrak, aj keď ho niet. Stačí vraj málo, len nemyslieť. Týkadlá vôni zrýchľujú čas niekde v nás. Tu najkrajšiu z voňaviek ľahko rozoznám, voniaš mi nocou rám. Pri najkrajšej z voňaviek po tme zostávam s tebou sám. Tu najkrajšiu z voňaviek ľahko rozoznám, voniaš mi nocou rám. Pri najkrajšej z voňaviek po tme zostávam s tebou sám. Skúsme! Najkrajšiu z voňaviek ľahko rozoznám, voniaš mi nocou rám. Pri najkrajšej z voňaviek po tme zostávam s tebou sám. Tu najkrajšiu z voňaviek ľahko rozoznám, voniaš mi nocou rám. Pri najkrajšej z voňaviek po tme zostávam s tebou sám. Najkrajšiu z voňaviek ľahko rozoznám, voniaš mi nocou rám. Pri najkrajšej z voňaviek po tme zostávam s tebou sám, sám. Ďakujem veľmi pekne. Ku po
skarżysku i w samochód, skarżysku i w samochód, ty mnie pokochaj nad życie. Berę cię w czapce chustce, berę cię w czapce chustce, w czapce ostrej kazelwowa. Na falochronie wózce, na falochronie wózce, ty mnie pokochaj od nowa. W kinie, w Lublinie, kochaj mnie, kłaju w tramwaju, kochaj mnie, nie marudź, nie szlochaj. I swetrze, kochaj mnie, czy miasto, czy biocha, ty mnie z całej siły kochaj. W radości, no i w smutku, w radości, no i w smutku, w radości z ciepłego lata. Na piasku, plaży, w grudku, na piasku, plaży, w grudku, kochaj mnie do końca świata. W spokoju oraz niebie, w spokoju oraz niebie, w spokoju palmowych niedziel. W Marwałdzie i w Wętlewie, w Marwałdzie i w Wętlewie, kochaj. Kochaj, ale z całej siły kochaj. W gminie, w Kętrzynie, kochaj mnie, metrze i swetrze, kochaj mnie, czy miasto, czy wiocha, czy mnie z całej siły kochaj. Jak młody ułań dzielnie, jak młody ułań dzielnie, jak strumień. Na nartach wodnych mielnie, na nartach wodnych mielnie, kochaj najmocniej jak umiesz. Latem przy drobnym rowie, latem przy drobnym rowie, zimą na zangach i nartach. Najmocniej zaś w Krakowie, najmocniej zaś w Krakowie, kochaj, bo tego jest warta. W kinie, w Lublinie, kochaj mnie, w kłaju, w tramwaju, kochaj mnie, nie marudź, nie szlochaj. I w swetrze, kochaj mnie, czy miasto, czy wiocha, ty mnie z całej siły kochaj. Měl, jak rád se úst tvých dotýkám. Taky bych ti slíbit chtěl, že spát už nikdy nechci sám. V žáru noci do tvý kůže píšu jméno svý. Každý chlap mi tiše závidí. A pojďte! Již! S tebou. Super! Ještě že tě lásko mám, na mou duši přísahám. Máš chuť stejnou, zůstaň se mnou. Ty jsi pro mě pouště dešť, si vším, co zrovna prožívám. Lepší přístav nenajdeš, to vím a často nepřiznám.
slov je kot od mýho srdce klíč. Říci o něj ty se nestydíš. A pojďte ještě. S tebou mířím k výšinám. Super! Ještě, že tě lásko mám, na mou duši přísahám. Ještě, že tě lásko mám, s tebou jsem sám. Máš chuť stejnou, zůstaň se mnou. Mějte se hezky, oslavte narozeniny a krásný svátky. Děkuju moc. Ještě doplním, že filmy, které prezentovaly historii i současnost, kulturu a sport jednotlivých měst, vám pustíme postupně v dalších magazínech. Z Třince je to pro tentokrát vše. Příště vám opět nabídneme nejnovější zprávy. Po reklamě nezapomeňte na sport a Bystřický report. Mějte se hezky a někdy příště na viděnou.